trvala 6 let a v jejím průběhu se realizátorům projektu podařilo vypustit 18 mláďat orla skalního. Neskončila ale fáze představující vlastní naplnění cílů projektu. Vytvoření a management hnízdní populace v České republice a její propojení s populací slovenských orlů skalních. Všichni realizátoři projektu se hodlají i nadále intenzivně věnovat monitoringu a ochraně nově vznikající populace orlů. Chtějí také stávající mikropopulaci ještě po několik let posilovat dalším vypouštěním mláďat získaných ze Slovenska. O tom, že při této nelehké práci nezůstanou autoři projektu sami, svědčí dosavadní úspěšná spolupráce s vlastníky a uživateli využívaných pozemků a s dalšími externími účastníky a pracovníky. Všem těmto lidem, které spojuje snaha o záchranu orla skalního, patří uznání a poděkování. Královský dravec se tak může po více než 100 letech vrátit zpátky na české nebe. Zpět do přírody mu pomáhá člověk, který byl v minulosti jeho největším nepřítelem.